pátek 12. března se na zimním stadionu uskutečnilo mistrovské utkání dorostu, ve kterém domácí hokejisté Kralup nad Vltavou hostili celek Hvězdy Praha. V blížícím se konci soutěže to bylo velmi důležité utkání, ve kterém naši hokejisté mohli získat velmi důležité body. Bohužel proti pražským soupeřům se našim moc nedařilo, a tak Kralupáci podlehli v poměru 2-3. Branky za Kralupy střelili Černý a Špelda. K dalšímu zápasu odjeli naši dorostenci do Rokycan, které měli stejný počet bodů jako Kralupy. Bohužel se našim chlapcům v Rokycanech také nedařilo a prohráli s tamním celkem 7-3. O týden později se hráli dorostenci zápas s celkem Havlíčkova Brodu, kterému rovněž podlehli v poměru 7-3. Naši chlapci se tak loučí s dorosteneckou ligou a sestupují do krajského přeboru. Hokejoví junioři rovněž rozhodovali o svém osudu v zápase s Rokycanami. Herně byli kralupští lepší, bohužel tuto výhodu nedokázali zužitkovat. Hráči pod tíhou důležitého utkání byli stresovaní a tak dělali chyby a nechávali se vyloučit. Kralupští junioři prohráli se svými soupeři v poměru 2-1 a opouštějí tak dorosteneckou ligu. Jediný gól za Kralupy střelil Opluštil. V neděli 14. března se na malé ledové ploše zimního stadionu v Kralupech nad Vltavou odehrály další dva zápasy kralupské amatérské hokejové ligy. V prvním zápase hostil HC Dračí Jirny celek a HC Seniors. Jirny jsou na konci tabulky, zatímco AHC Seniors se pohybuje na předních místech. Postavení mužstev v tabulce také odpovídal obraz celého utkání. AHC Seniors zvítězil nad Dračími Jirny v poměru 7-2. Za Seniors skorovali Jan Otoček, Zdeněk Černý, Milan Hrabovský, Libor Volek, Ladislav Liška a dvakrát Karel Prokopec. Za Dračí Jirny střelil gól Jaroslav Pospíšil a Milan Vilímek. Ve druhém zápase hostil DOS Kralupy Tornádo Praha. Přestože byl DOS jasným favoritem utkání, tentokrát se mu hra s jedním z nejslabších celků příliš nedařila. Dramatické utkání skončilo nakonec nerozhodně 6-6. Za DOS Kralupy skorovali Jan Suk, dvakrát Zdeněk Charvát, Jaromír Ekl, Pavel Miko a Václav Plecháč. Za Tornádo Praha střelil gól Tomáš Horálek, dvakrát Milan Rampuch, Marek Barák dvakrát a Petr Toman.